Ahoj děti, podíváme se na stranu 14, je nadepsána pamětné sčítání a očítání. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček, ten mi představuje jaký typ příkladu. 10 tisíc plus 1 tisíc, aha, to je jako v první třídě. 10 plus 1 rovná se 11, jenže to je v tisících. 10 tisíc plus 1 tisíc rovná se 11 000. 11 tisíc minus 1 tisíc, to je zase jako v první třídě, 11 bez 1, minus 1 rovná se 10, takže tady je to v tisících 11 tisíc, minus 1 tisíc rovná se 10 tisíc. No a teď se podíváme ještě na tenhle ten rámeček, co mě představuje 21 tisíc plus 32 tisíc. Aha, takže tohle to jsme se učili někde v druhé třídě. 21 plus 32, jako když sčítám do stovky, 21 plus 30, 51 plus 2, 53, jenže tisíců. 21 tisíc plus 32 tisíc rovná se 53 tisíc. A u odčítání podobné. 53 minus 32 rovná se 21, jenže v tisících 53 tisíc minus 32 tisíc rovná se 21 tisíc. Takže pojďme se podívat na první cvičení. Přečtěte na hlas a vypočítejte. Takže já vám vždycky dám chvíli náskok, vy si to přečtete na hlas a vypočítáte a potom budu mluvit já. Jo? Takže vy. A já? 20 tisíc plus 5 tisíc, to je jako 20 plus 5, 25 ale tisíc. Teď vy? 17 tisíc minus 7 000, 17 minus 7 rovná se 10, jenže tisíc. Vy?

Teď vy. A já. 53 tisíc plus 35 tisíc, 53 plus 35, 53 plus 30, 83 plus 5, 88. Ale tisíc, 88 osm tisíc. Vy? 75 tisíc minus 52 tisíc, to je jako 75 minus 52, to je bez 50, 25, bez 2, 23 tisíc. Tak, něco jsme si ukázali společně, teď si na chvíli přerušte video a zbytek si dopočítejte. Za chvíli vám ukážu řešení. Tak máme vypočítáno, tak se podíváme na to řešení. A to se nám už objevilo. Tak, já kontroluji. Výborně, a teďka vy. Takže říkám v C 22 000, 88 000, 70 000, D 56 000, 43 000, 65 000. Máte? Bezvadný. Takže jsme se zase trošku posunuli v pamětném sčítání a očítání o jeden lehčí typ příkladů.